Ahoj a vítám vás u nového videa na kanále Karotka, ve kterém si společně odzdušníme hydraulické brzdy Zoom na Vsetu 10. Pojďme na to! Na začátek trošičku teorie. Hydraulické brzdy jsou naprosto fantastická záležitost. Nabídnou nám skvělý brzdní účinek s minimální vynaloženou silou. No a to je prostě skvělé, když něco dobře funguje a vy proto nemusíte moc udělat, že to je prostě parádnička. Jenže hydraulické brzdy fungují tak, že od té páčky přes kabely nebo přes hadice až dozadu je to celé natlakované olejem. Vy když tedy zmášnete páčku, tak je zatlačeno vlastně, řekněme, na ten olej jednoduše řečeno, a ten olej je tlačen skrz celý ten systém až dolů, kde potom ten olej stlačuje pístky, které stlačují brzdové destičky k brzdovému kotouči. Toliko, jak to má fungovat. Bohužel i přesto, že ten systém je celý, řekněme, utěsněný a skvěle fungující, se může stát, že se do něj dostane vzduch. A jak jistě víte z fyziky základní školy, tak kapalina je všeobecně nestlačitelná. Proto se tam používá olej, ale vzduch stlačitelný je. A proto se může stát, že ta odezva na brzdy je buď to taková, že to třeba nebrzdí, nebo to brzdí hůře, nebo se třeba může stát, že zmáčknete jednou, ono to moc nezabrzdí, pak zmáčknete třikrát a už to brzdí, protože to tam jako napumpujete a už to zase brzdí a tohle všechno je špatně. Brzda zkrátka jednoduše musí brzdit na první dobrou, takže tak, pojďme se podívat na to, jak ty brzdy odzdušnit. První věc, co je velice důležitá, je ta, že máte teoreticky dva typy odzdušnění. První je ten, co budu ukazovat dneska. A to je pouze to, že vlastně vy z toho celého systému vyklepete, řekněme, bublinky vzduchu. Druhá možnost je potom ta, že celý ten olej vlastně nahradíte. Že tady budete vstřikovat olej a dole vypouštět. Že prostě celý ten olej vlastně vyměníte. To je komplikovanější způsob a to je způsob, který je potřeba udělat, když už tady to odzdušnění, které budeme dělat dneska, nezabírá. Já se musím přiznat, že na mém setu 10 není potřeba ty brzdy moc odzdušnit, protože nemám na to nějak jako extrémně moc. Minimálně se týče té odezvy těch páček, tak nemám pocit, že by to bylo potřeba, ale uděláme si to. Bod číslo 1, co je potřeba udělat, je to, že brzdovou páčku si narovnáme do vodorovné pozice. Zároveň je vhodné při této činnosti mít koloběžku na nějakém podstavci, aby stála rovně a nebyla úplně moc jako nakloněná. Si povolím šrouby, páčku si zvednu a hlavně si je pak zase utáhněte. Musím se přiznat, že mojí vlastní blbosti už se mi stalo, že jsem si pak neutáhl a pak jsem tam šrouboval tu, řekněme, odzdušňovací sadu a stalo se mi to, že mi se ta páčka otočila a olej vytekl. Dále potom budete potřebovat klíč, je to vlastně Torx neboli šestihran, kterým vyšroubujeme tento horní šroub. Na co si dávejte extrémního bacha je to, že se tam nachází vlastně i podložka a tady mám, můžete je vidět, že tam je podložka, tak abyste ji nestratili. Spousta lidí tuto podložku, toto těsnění při odzdušňování mění. Což není určitě jako špatný nápad, takže se nad tím zamyslete, jestli to nechcete udělat taky. No a dalším bodem je to, že budete potřebovat správný nástavec, který sem bude pasovat. Nástavec mám připravený, mám tady připravenou i injekční stříkačku s olejem, kde mám hydraulický olej od Shimana, určený na brzdy. Já si ji teda nasadím. Tak, tady si otevřu tuto část a v tuhle chvíli si vyndám z té stříkačky ten píst. Pomalu, ale jistě. Tak, suprovozní. No a teď přichází další část a to je vyklepat veškerý vzduch ven z té brzdy. A to se dělá tak. Budeme dělat tohle. Vidíte ty vzduchové bublinky? A já už cítím, jak mi ta brzda najednou zabírá o něco dříve. Je vhodný tohle to dělat do té doby, než ty bublinky z toho všechny vyklepete. A opravdu nebojte se i takhle s tím cvakat s tou brzdou, protože tím, jak s ní cvakáte, tak vy samozřejmě z toho systému vytřesete ty bublinky. Já jsem dokonce viděl i způsoby, kde někdo tak jako pokopával do koloběžky, samozřejmě jemně, zatřesl s ní
aby ty bublinky, které v tom brzdovém systému se můžou nacházet, tak aby je vytlačil ven. Hele, teď tam ještě jeden hajzl proběhnul, pořád mačkám. Koukal jsem samozřejmě na pár videí, protože nikdo učený z nebe nespát, jak říká můj tchán. A viděl jsem, že spoustu lidí takhle třeba cvaká i 20 minut. No ale já vidím, že už mi žádný bublinky nejdou, takže jsem v pohodě. V tuhle chvíli si teda vezmu tady tu spojku a zavřu si ten přívod dolů. Bacha, ať se vám ta horní část neotočí, to by bylo fakt jako nemilé. A můžu vyšroubovat opět ven tu sadu. Tak, doporučuji si po to dát nějaký ubrousek. Ono to velice rádo trošičku vyteče ven. Tak. Ha, ani kapka. Nejsem já sakra kouzelník. Tady si našroubuju ten píst, aby mi to někam neuteklo. Ten olej. Jo, ten olej, který jsme tam nalili, tak tam byl jenom z toho důvodu, aby se nám tam nevracel vzduch. Aby místo toho vzduchu tam zase vtekl olej. Fajn. A v tuhle chvíli mám tam těsnění, můžu jemně našroubovat šroub zpátky. A koukám, že kapička mi tam utekla, utáhnu pořádně, ale velice jemně utahuju a utřu zbytek. Potom pojďme ještě na přední brzdu. U něj to v případě v setu nebo vlastně jakékoliv koloběžky trošičku složitější. Musíme si totiž povolit display a potočit ho. Takže udělám, jak brzdu povolím. Tak brzda se mi povolila. Teď se dostat ke šroubům display. Tak už, ještě ne. Pojď hajzlíku. Tak a pozor, samozřejmě na veškerou kabeláž, ať se nějakým způsobem nepoškodí. Tak teď mám brzdu tak nějak jako asi rovně. Teď budu mít hezky rovně. Tak, super. Jako tady v tomhle případě nemusíte asi používat třeba vodováhu, že? Nebo něco takového, to není úplně potřeba. Dám si bacha na těsnění, aby ho nestratil. A i to mám už vlastně stejně nachystané. Takže našroubuju zase. Vždycky chytnout ten závit, to mě vždycky úplně hrozně pije krev, jako musím říct. Táhnu zpátky a můžu nahoře odšroubovat. Tak, úplně krásně a jdem na to. Ale přední brzda, jo, jsou tam nějaký mini bublinky. No, u toho předku, co si budem povídat, to bylo v podstatě úplně zbytečné tohle z toho dělat. Takže zase odšroubuju. Nasadím si nahoře. Jo, dole ten zámeček dělám proto, aby když tam našroubovávám ten píst, tak aby mi z toho ten olej nevytekl. Že jo? I tak samozřejmě nějaká kapička může utéct, takže bacha na to. Ať nejste zapatlaní. Opět si vezmu šroubek. Narovnám se na něm to těsnění. Bacha, ať se vám na ně nechytne kousek brousku, do kterého jste to třeba chytali. Podobně. A zašroubuju ho zpátky. A zase mi tam trošičku vyteklo oleje, vylezlo ven, protože ho tam samozřejmě hromada. No a je to, přátelé, takhle jednoduše se odzdušní brzdy na vaší koloběžce. Hoďte mi do komentářů, jestli vám tady ten postup stačil, jestli jste to z toho dobře pochopili a zvládnete teďkon vaší brzdu naprosto bez problému ozdušnit. Doufám, že vám pomohl, mějte se strašně moc krásně, mějte krásný víkend a užijte si svátek práce. Čau!